Milý Robo, rád bych tobě i tvé straně Smer sociální demokracie popřál mnoho úspěchů ve volbách. My, sociální demokraté, jsme jedna evropská i celosvětová rodina. Jsme vůči sobě vzájemně solidární a přejeme úspěch jeden druhému. Věřím, že i na Slovensku sociální demokracie zvítězí a že bude úspěšnou stranou i proto, protože bude stranou mezilidské solidarity. Solidarity s lidmi, kteří si nemohou dovolit zaplatit soukromé školy, a jejich talentované děti stejně potřebují přístup ke vzdělání. Solidaritou s nemocnými, kteří si nemohou dovolit zaplatit soukromé kliniky, ale potřebují vyléčení své nemoci. A solidaritou se starými lidmi, které se pravicové konzervativní vlády snaží ožebračit, protože jediná sociální skupina, na které dokáží šetřit, jsou právě důchodci. Přeji, aby na Slovensku zvítězila sociální demokracie a tobě i tvým spolupracovníkům přeji plný úspěch.